What's up, vidíte u dalšího videa, dneska tady jsem opět s Gamerem, čau Gamere. Ahoj, ahoj. A Gamer si tady vibuje jako opičák, klasika, je mi to jasný, no a dneska nás opět čeká random nakupování v GTAčku, ale bude to trochu jiný, než byste možná čekali, protože dneska zabrouzdáme do místa, kde jsme ještě nebyli, a to Warstock. Ano, možná si říkáte, jak budeme vylepšovat auta z Warstocku. Protože některý jdou, některý nejdou. A řeknu vám to úplně jednoduše. Když sjedeme úplně dolů, okay, úplně dolů, a dáme si sekci latest stock, tak tady máme pár řádků. Přesně raz, dva, tři, čtyři, pět řádků. Okay, pět řádků, z toho jeden vrtulník, který automaticky škrtáme. My si vylosujeme řádek, pozici, a potom co vylosujeme? Pojedeme na Mount Chiliad a zjistíme, který z těchto aut vyjede na Mount Chiliad efektivněji. Já trochu doufám a trochu bych chtěl, aby mi padl třeba Marshall. Co by si ty chtěl, Gamere? S čím by si ty chtěl vyjíždět? Máš to otevřený? Upřímně, já nevím, jako, já se fakt nechám překvapit. Jako ta 6x6 jako by taky šla, no autobus uvidíme, bude porod. Prostě padne, no. Ok, dobrá, hele, budeš začínat. OK, já jdu zapnout randomizátor. Jdu ti vylosovat tvůj řádek. 1 až 5. Klikám na vygenerovat. Je to řádek číslo 1. Ajajajajaj. Ach jo, takže to může padnout jenom něco dobrýho. To může teď padnout seriózně jenom něco dobrýho. A teď 1 až 3. Uvidíme, co to bude. Mám tady napsaný 1 až 3. Jdu kliknout na vygenerovat a... Je to 3. Gamerovi padla 6x6. Děláš si srandu, Gamere? Děláš si srandu? Vážně tady máš prostě teď 6x6, se kterou pojedeš na Mount Chiliad? Tohle snad ani není férový. Jdeme na další vybírání. Můžeš si to zatím objednat. Já si dám 1 až 5. Máme to tady nastavený. Jdeme vylosovat můj řádek, OK? Takže dávám vygenerovat. Můj řádek je číslo 4. Ne! To jsou dva autobusy a dodávka. Pořád to může být lepší autobus, horší autobus, anebo dodávka. Jdeme vybrat 1 až 3. Dávám vygenerovat. Je to 2. Mám prostě městský autobus. Vážně mám prostě městský autobus pro 16 lidí. Pro 16 lidí za 500 000! Já utratím 500 000 svých peněz za autobus! OK. No jo, no, ví si to. Tak jo, je to koupený, objednal jsem si ho. No, a teď zbývá jenom si objednat naše skvělé auta sem, protože tohle bude místo, odkud vyjedeme. Já mám takový pocit, že my se nemůžeme objednat sem, protože já to mám přes Pegasuse. Takže já jdu zavolat Pegasusovi. Ty jsi to dával do garáže, nebo taky musíš volat? A, jak do garáže. 6x6. Tak jo, tak ty jsi to zavolej sem a já jdu volat Pegasuse. O, já už tě vidím. Já už tě vidím vzadu. Jo. OK, myslím si, že máš menší výhodu při cestě na Mount Chiliad. Nebudu lhát. Tak pojďme udělat jednu věc. Pojďme si nastavit oba dva stejný bod. Což bude vrchol Mount Chiliadu, samozřejmě. A asi jdeme na to, můžeme vyjet, závod začíná právě teď. Jo, klidně můžeš, já jako si mezi tím můžu skočit klidně vedle na kávu. Jo, jo, takhle, ale ty tam nedokážeš odvíst 16 svých kamarádů. Děláš srandu, co to bylo, mě tady teď někdo naboural. Je mne nespíš je podceňovat, to, že to je autobus, neznamená, že tam pojedu jako super pomalu. Já si pořád myslím, že to může mít poměrně dobrý výkon. Ty jsi pořád nevyjel. No, tak já už vyjedu. Jo, wow, takže ty si ze mě budeš dělat až takovou legraci, jakože, tak já už vyjedu. Takže teď jsi mi dal jako 10 vteřin náskok a cítíš se jako největší mecenář, chápu to správně. To bylo víc. No to nebylo, to bylo takových 10 vteřin maximálně, počkej, já si dám pohled z první osoby. Já tady mám i tu, takovou tu kasu na jízdenky, kdyby někdo náhodou chtěl přistoupit. Oh, yes, rychlost, rychlost, já nesmím zpomalovat, to je jakoby mým hlavním cílem. Když prostě nenarazím celou cestu, tak mě teoreticky nemusíš dojet. No, vzhledem k tomu, že jedu skoro stejně rychle jako normální trafik. Ne! Ty auta jdou rychlejc než já! Ne! To si děláš? Jo! Kamo, já jsem myslel, že tady budu všechny na dálnici předjíždět a oni jedou
stejně rychle jako já, anebo o něco rychlejc. Takže já tady předjedu absolutně nikoho, nikoho tady nepředjedu, leda, že pojedu lepší stopu. Jo, kde jsi? Jseš už na té dálnici, nebo ještě ne? Neboj. Ne, řekni mi to, já to chci vědět, kde aktuálně jsi. Na dálnici samozřejmě. Ty už seš na dálnici. To, tak to tak si chvilku tě dojedu, tak počkej. Ne, já už tě vidím. Já už tě vidím na opě, já jsem teď... Někdo do mě narazil, já jsem nenarazil, to byla jeho chyba. O ne, teď se dostal na tu rychlost. Ale tak ono stejně, až budou kopce, tak se uvidí, no. Ne. Je pravda, že lepší auto už jsem dostat asi ani nemohl. O, jako maximálně ten Monster Truck mohl být jako ještě lepší, ale... Možná, no. Tohle to neférový, jako takhle. Hodnotíme tady, samozřejmě. Něco malýho, taky. Budeme hodnotit několik disciplín. Cool faktor, o kterém můžou rozhodnout lidi v komentářích. To, jak rychle se dostaneš ke startu na výjezd, samozřejmě. A to, za jak dlouho a jestli vůbec dokážeš vyjet na Mount Chiliad. OK, chápu. Takže k Mount Chiliadu se dostaneš jako první. Gratuluju. Dobrá práce, gamere. Dobrá práce. Oh, ne. Ach jo, dobrá, tak dáváme si sraz u úpatí hory Mount Chiliad a tam budeme startovat náš druhý závod a to, kdo se dostane nahoru jako první a já bohužel vím, kdo se tam dostane jako první. Tak jo, tak okay, tři, to hrabe. Dva, jedna, teď! Ty zbytek odvíjel dřív. Ne, bacha na toho člověka, gamere, bacha na něj. To můžeš nabrat. Ne, ne, pane, chcete svíst, já bych vás svezl. A tady to bude i o skillu, gamere. Tady prostě se ukáže, kdo... Jo, chápu. Bohužel mě to auto nezatáčí tak dobře. Není ani tak obratný, ale nebudu se vymlouvat, ok? Já zvládnu... No a jak tohle mám vyjet? Gamere, já mám problém. Já potřebuju... Já... Ano? Já mám problém. Ok, já něco zkusím. Jeď. Koukáš se nahoru? No, koukám. Koukáš? Ještě? Yes, už jedu. Já jsem to vydriftnul. Yes! Jedu! No tak tohle z toho bude porod. Ale dokážu to vjet. Já dokážu vjet s autobusem až nahoru. Já to couvám celý. No, to je lepší. To máš lepší grip. GTA fyzika a GTA logika. Ale já to vjedu jako chlap popředu. O ne. Jo. Kamo, já tohle co nemůžu vědět. A špatná odbočka. Tohle to ne. Oh yes, vyjel jsem. Tuhle část. Gamere, nebourej do mě. Nebourej do mě. Nedělej to. To je hodně nesportovní chování. To je extrémně nesportovní chování. Jestli mi chceš bourat, tak jenom zezadu, aby si mě dával boosty. To je jediný bourání, který tady respektuju a akceptuju. Okej. Okay. Pojeď. Jedu. Já nesmím moc zpomalovat, ale tady v těch zatáčkách, když nespomalím, tak jsem v háji. Ale když zpomalím, tak jsem zastavil. Takže jsem taky v háji. Takže je to taková poměrně ruská ruleta, abych řekl pravdu. A jo, tady to jde. Mám nádherný rally autobus. Krásný offroad autobus. Okej. Fungujeme. Gebre? Gebre, můžeš se zeptat, co se stalo? Co se stalo? Nespíš si to zkracovat, musíš vědět tam, kde jsi vypadl samozřejmě, důležitá jako zmínka. Já si tady vymýšlím pravidla zachodu, abych to aspoň nějakou šanci. Okej, jedu. Teď jsme v jednoduchý části a teď začne to peklíčko. Je? Přímý to bylo ten seskok dolů teda. Oh yes. Nice, vyjel jsem to. A to je zvláštní cesta, kudy nás to vede nahoru. O ne, tady je ta špatná část. Já jsem si ji spletl. Až tohle je ta špatná část. Ne. S tím autobusem se zdála tam ta část jako špatná, ale... Do tý špatný jsem dojel až teď. Prosím. Tyjo, tak jestli tohle dám, tak normálně... Autobus je můj nový oblíbený dopravní prostředek v GTAčku.
Yes, chci vidět. Pojeď. No jako přes rukáv to dávám. Ale když mi dáš nějaký lehký šťouchanec ze zadu, vůbec tím nepohrdnu. Ne, ne, ne! Plnou ránu mi dej! Yes! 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 Dělej, já se snažím, počkej, přes dělej. Ručku a rozjezd. Dělej, yes! Dělej. Yes, yes, přes ručku a rozjezd. Nice, dělej. Přes ručku a rozjezd. Přes ručku a rozjezd! Týmová práce! A few minutes later. Přes ručku a rozjezd. Už tam skoro jsme, už tam skoro jsme, kámo. Kámo, dobře tě tlačím. Už tam skoro jsme. Yes, ještě kus. Tlačím tě. Nice, tlačím. Jsem tam. Tlačím. Díky moc, kámo. Tlačím. Jo, no. Dále tlačím. A pokračujeme. Tlačím tě. Ok, teď ten nesmím vypadnout. Hore, hore, ne, ne. Yeah. Ne! Ne! Ne, pojď zpátky. Děvne, ne. Kámo. Já jsem se teďka chvíli cítil, jako v Titaniku, když se potápěl. Ty ses pro mě obětoval, dal jsem mi tvoje poslední místo na člunu. Ale tohle to podle mě není možný. Já tuhle část, jak se sem dostal tak rychle? Já musím trošku jiný úhel. Yes, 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 možný. Yes, všechno je možný. Všechno je možný, když používáš Old Spice Deep Sea. S gamerem je všechno možný, si chtěl říct. Ano, to taky, samozřejmě, s gamerem je taky všechno možný. A jeho 6x6. OK, tohle je ultimátní týmová práce, přátelé. Tohle je to, co byste si měli vzít do reálného života. Jo. Pomáhejte autobusům do kopce! Já jsem teda čekal, že spíš řekne něco jako, že pomáhejte si nebo tak a ty pomáhejte autobusům do kopce. No prostě musíš z toho dát nějakou message, jako otázka, jestli ta message je jako dobrá. Já bych tě tak rád schodil. Já vím, mě to je úplně jasný, tady to k tomu úplně vybízelo. Okej. Okay. Okej. Okay. Šťouchačku lehkou. Musím takhle našikmo, no tak tady máme problém, podle mě, kamaráde. Ty jsi tam trošku jako zasek. Yes. Ono se ti pravý kolo máš ve vzduchu. A teď když podáš ťouchec, tak se tam dostanu, podle mě, ne? Počkej, nebo já to zkusím dát takhle. Yes, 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 jsem tam. A dobrý. A teď ťouchec, teď ťouchec. Pojď, dej mi tam poctivýho ťouchače. Yes. Je mi to trošku nepříjemný, že tady to musím jako dělat, ale... ale pomáháme si. Kejbre, už tam skoro jsme. Ano, autobusem nahod. Autobusem do kopce. Pomáhání autobusem do kopce je důležitá věc. Kejbre, tady opatrně. Oh, ne, ne, ne. Kam už jsi tě tam viděl. Já už jsem tam taky viděl. No a jak se tady mám otočit, ale? Asi jsme dojeli, kámo. Ne, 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 to dáme. To dáme, já to prodriftuju. Yes, yes. Já jsem tě, no. Yes, já jsem to prodriftoval. Drift King i s autobusem. Ne, ne, ne. Já jsem viděl, jo, jak já myslím, že jsme jeli, ne, v pohodě. Kamo, už budeme na kopci. Už budeme na kopci. Jeď. Jo, tady je menší zatáčka. Ne, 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 moment. Moment. Jo, já to vytočím. Pohodička. Tak jo, nejvíc stresující část. Oh, nepřevrátit se. Nepřevrátit se. Nepřevrátit se. OK. OK. Dobrý. Kebre, tohle vypadá dobře. Už tam skoro budem. Už tam skoro budem. Oh yes. Ach jo. Jsme tam, gamere, můžeš mě předjet. První místo patří tobě. A dojeli jsme oficiálně oba dva až, no já nebudu říkat, že jsem nepřeskočil. Do danger zone. Do danger zóny. Já už tam taky skoro budu. Párkrát se rozjedu přes bezerník. A jak vyjedu na horizont, tak to můžem počítat. A ještě tak dvakrát zatáhnu za rukáv a budu tam. Možná poslední zatáhovačka. A ještě jedna.
Jsme tam! Nebo... Ne. Já jsem na břiše! OK. Dobře! Jsme nahoře! Náš autobus dokázal vyjet! Každopádně, myslím si, že vítěze máme jasného, můžeme si tady... Ne, Gabre. Gabre, co chceš udělat? Gabre, nechceš mi schodit. Gabre, je to potřeba... Ne. Gabre. Je to potřeba! Já vím, co chceš udělat, ale... Ne! Můj krásný autobus. No nic! Vážení diváci, vypadá to, že tohle je už opravdu všechno z dnešního videa. Dali jsme si další úplně zbytečnou porovnávačku aut. Doufáme, že vás to bavilo. Pokud jo, budeme hrozně rádi, když dáte like. Můžete napsat cokoliv dole do komentářů. A s touhle bombou se loučíme u dnešního videa. Mějte se krásně! Čus!